Sport Aktiv zapsaný spolek pořádal ve středu 1. září kros svatého Mikuláše, druhý ze seriálu charitativních běhů v okolí Hlinska. Start i cíl byly ve Rváčově na hřišti a zúčastnila se ho téměř stovka závodníků. Druhý závod seriálu Běžíme pro Teresku hostil 1. zářijový den nedaleký Rváčov. V prostoru místního malebného stadionu se sešla stovka běžců. Ti se vydali na trať, která vedla ze Rváčova na Petrkov, pak těžkým stoupáním na Srní a zpět do Rváčova. Okruh měřil necelých 5 kilometrů a kvůli dešťům a těžbě dřeva byl opravdu poctivý kros. Suverénně nejrychlejším běžcem napříč všemi kategoriemi byl dorostenec Lukáš Havlík, který zdolal náročnou technickou trať v úžasném čase 18 minut a 28 sekund. Velká gratulace patří medailistům a srdečné poděkování všem účastníkům. Díky vybranému startovnému mohou pořadatelé opět udělat radost někomu potřebnému. Třetí, finálový závod, se bude konat 16. září na všesportovním stadionu v Olšinkách.